Město Třinec zásobuje ochrannými pomůckami domovy pro seniory. Dary přispívají i soukromé firmy. Tři restaurace v Třinci vaří pro záchranáře a členy IZS. Ulice Dukelská je v jednosměrném provozu. Rozebereme v rozhovoru s Leškem Grigou. Dobrý den, je tu nový třinecký magazín. V jeho první reportáži se podíváme na nejnovější opatření týkající se boje proti nákaze koronavirem a aktuální informace z našeho města. Od úterý 7. dubna povolila vláda sportování na venkovních sportovištích, v parcích, přírodě a na jiných veřejně přístupných místech. Roušky nebo jiná ochrana úst a nosu je ve veřejném prostoru stále povinná, s výjimkou fyzicky plotem nebo zdí oddělených sportovišť nebo při vzdálenosti lidí větší než 2 metry. Společně mohou sportovat maximálně 2 osoby s výjimkou členů domácnosti nebo při zachování 2-metrového odstupu. Využívány nesmí být vnitřní společné prostory sportovišť, jako jsou šatny, umývárny a podobně. V těchto dnech dochází k určitému rozvolnění opatření, zejména týkající se sportování v přírodě, týkající se otevření menších obchudků, ale o to víc je třeba dbát a přísně na hygienická opatření, hygienická pravidla. A o to víc je třeba chránit naše seniory a ty nejohroženější. My jsme se dohodli i s ředitelem domova pro seniory, že se provedou v těchto objektech i speciální postřiky, hygienické postřiky, které by zase mohly pomoci z pohledu ochrany našich seniorů. V poslední době se nám podařilo zajistit větší množství různých roušek. Od těch jednorázových přes bavlněné a navíc budeme během 2 týdnů po 20. dubnu už distribuovat směrem k občanům našeho města takzvané nanoroušky. A vzhledem k tomu, že se nám podařilo více těchto různých roušek zajistit, tak jsme se rozhodli, že budeme zdarma dávat občanům města Třince nad 60 let tyto nanoroušky. Původně tedy jsme počítali s tím, že těch 10 000 roušek rozdáme občanům nad 65 let a těm, kteří se starají o zdraví a o bezpečí, ale protože se nám podařilo zajistit i jiné další roušky, tak všech těch 10 000 dáme občanům nad 60 let a dostanou je domů. Město Třinec bude pokračovat i v rozdávání bavlněných roušek, a to už lidem nad 60 let. Odběrná místa jsou v Třinci, například na Magistrátu, v Domě dětí, knihovně nebo kině Kosmos. Město jedná i s Českou poštou, kde by bavlněné roušky mohly být zdarma k dispozici také. Velkou radost nejenom nám činí dobrovolníci, že ší roušky, a nejenom dobrovolníci, vlastně i zaměstnanci Magistrátu ve svém volném čase našili zhruba 800 roušek, které zase na odběrných místech jsou zdarma k dispozici. Město Třinec roušky neprodává, město Třinec roušky dává těm nejohroženějším. Jednorázové roušky a další ochranné pomůcky, které město zakoupilo, předala ve středu primátorka řediteli městského domova pro seniory na Sosně. Ty ochranné pomůcky se průběžně zpracovávají, teda jdou jakoby všem zaměstnancům. Sice máme nějaké zásoby, ale postupně ubývají, takže jsme rádi za každou dodávku. Tady v tom našem zařízení domov Sosna je 179 klientů. Momentálně teď máme trošičku úbytek, protože vlastně celý březen nepřijímáme nikoho nového. A v podstatě z těch volných míst jsme vytvořili, tak jak stanovil předpis Ministerstva práce sociálních věcí, takzvanou covid zónu neboli nějakou dezinfekční zónu. Co se týče personálu, tak v první řadě musím říct teda obrovské velké díky tomu personálu, že příkazy, které přišly ať už z Ministerstva práce sociálních věcí, ať už to bylo z Ministerstva zdravotnictví, tak byly přijaty, jsou důsledně dodržovány. Co se týče vlastně té práce, klobouk dolů před těma volkama, které pracují, a přešli jsme na 12-hodinový režim, a to pro případ, kdyby byl úbytek těch seniorů, kteří by museli jít do karantény, ať to můžeme střídat. Takže zatím teda to zvládáme, dej bože, aby nebylo hůř. Na jednotlivá zařízení a město Třinec se obracejí občané a firmy a nabízejí různé druhy pomoci, materiální i finanční. Například dnes dostaneme
20-25 litrových kanistrů z desinfekci a vzhledem k tomu, že jsou signály, že v polovině května pravděpodobně budou otevřeny školky či školy, ty signály tady jsou, tak dopředu budeme desinfikovat i tato naše školská zařízení a využijeme právě tohoto daru. Těch darů je stále více a více. Právě dnes byl předán těm nejohroženějším seniorům, kteří žijí v domovech seniorů a nejenom v těch, které provozuje město Třinec, ale i soukromý domov pro seniory Pohoda, dostali pro každého klienta takové malé pohlazení prostřednictvím vitamínu. Moc si toho považujeme, protože v této těžké době každé pohlazení potěší. Uvědomujeme si, že v té době to není pro nikoho lehké a samozřejmě, když se díváme, tak nejohroženější skupina v dnešní době jsou seniori. Takže jsme se rozhodli, že jim fakt chceme pomoct. Je to období teď Velikonoc, kde víme, že tu ne všichni rodinní příslušníci můžou přijít a my taky ve firmě máme svoje rodiče a v dnešní době místo kytky jim radši dáme nějaký vitaminový doplněk, který jim podpoří imunitu, protože chceme, aby byli zdraví, abychom je viděli i po tom období, které teď pro všechny fakt není příjemné. Takže dneska Fin Club se rozhodl, že prostě jim přivezem chutný bonbon vitamin C, je to z přírodní aceroly. Věřím, že jim bude chutnat a že jim pomůže. Aby posílili imunitu a aby toto období přetrvali ve zdraví. Je nutno říci, že ti naši seniori jsou teď momentálně, dá se říct, totálně odřezáni od světa, jo? Že jsou izolováni na těch jednotlivých odděleních, komunikace vlastně se svými rodinnými příslušníky probíhá jenom díky telefonu nebo videohovoru přes WhatsApp. Takže my jsme vděční vlastně za každou tady tuhletu sprůh pro ně, za každé povzbuzení a patří obrovské a velké díky všem, kteří se na tom podílejí. Velice, velice nás dodávka z firmy Finklubu překvapila, zároveň potěšila a určitě je velice hezkým gestem podpořit naše seniory v domově. Stejně tak magistrát města Třince nás podporují a podpořili s dodáním roušek a jiných ochranných pomůcek. Dík patří široké veřejnosti, jak občanům, tak firmám, kraji, magistrát tu města Třinec, případně i nadací ČES, se kterou taky se snažíme spolupracovat. Provoz je uspůsoben tak, aby se i ten personál spolu co nejméně nějak potkával. Dbáme na to, aby naši zaměstnanci si opravdu chodili do práce a domů. Víme, že to je pro ně hodně těžké a tímto bych jim chtěl taky poděkovat. Tři třinecké restaurace se spojily, aby pomohly. Sami v tomto období bojují o svou existenci a i přesto vymysleli projekt Jídel pro lidi v první linii. Bez finanční pomoci dalších to ale sami nezvládnou. Více už vám řekne spoluautor nápadu. Na začátku bylo to, že chceme poděkovat. Poděkovat těm lidem, kteří vlastně každý den nasazují své zdraví, své pohodlí, dalo by se říct své životy k tomu, aby my jsme se měli dobře. Takže my jsme se rozhodli, že jediný, jak my můžeme z gastra pomoci, je udělat jim nějakou radost v podobě dobrého jídla, dobrého pití. No a tam je ten přesah, který jsme chtěli, a to je to, že všichni vnímáme, jak je ta společnost v současné době rozdělená a jak to všechno funguje, takže jsme se rozhodli právě, že my tady tři podniky, které jsme v Třinci, které bychom v uvozovkách měli tak nějak spolu soupeřit, jsme se sešli a s klukama jsme se dohodli všichni, že je dobrý táhnout za jeden pro vás v téhle době. Pochutnej si bistro Eco Burger a restaurace Terra. Ti všichni se rozhodli pomáhat a vytvořili transparentní účet. My jako podniky budeme velmi rádi, když se k nám připojí k tomu našemu poděkování i běžní lidé, kteří budou moct na ten transparentní účet posílat dary v jakékoliv hodnotě. My za ty dary potom nakoupíme suroviny a uvaříme pro hasiče, zdravotníky, policii, prostě pro všechny lidi, kteří se o nás starají. Bude to jenom o tom poslat jakýkoliv dár a my už se potom o zbytek postaráme, rozvezeme a uvaříme. Takže veškeré finanční prostředky, které tam půjdou, tak budou čistě na zakoupení surovin. Kolik porcí se uvaří pro ty, kteří pracují v první linii, teď bude záležet nejen na občanech Třince, ale na všech, kteří se rozhodnou dobrou věc podpořit. Jak jsme avizovali dříve, na ulici Dukalské došlo ke změnám v organizaci dopravy, když začala fungovat téměř v celé své délce jako jednosměrná ulice. Na sociálních sítích i jinde se vyskytla řada otázek ke změnám dopravního značení a tak jsme oslovili referenta odboru dopravy magistrátu města Třince Leška Grigu.
Je tady jednosměrná ulice, vzniklo to na základě generálu cyklistické dopravy i koncepce parkování. Přibyl tady ochranný pruh pro cyklisty, což je svým způsobem legislativní novinka. Někde od roku 2016 to technické podmínky znají jako nové opatření a liší se od vyrazených pruhů pro cyklisty, které už Třinci dlouhodobě známe. Cyklista má svůj ochranný pruh, to znamená, zvyšuje to jeho bezpečnost. Neznamená to ale, že je tam chráněn úplně. Cyklista samozřejmě jede ve svém prostoru v případě, že vozidlo je širší než pruh pro motorová vozidla, tím pádem může samozřejmě přesáhnout i do toho pruhu, to je velký rozdíl oproti výrazným pruhům pro cyklisty, ale samozřejmě to cyklistu nesmí v tom pruhu ani omezit, ani ohrozit. Jo, je to ochranný pruh, liší se rovněž vyznačením. Vyhrazené jízdní pruhy mají kromě vodrovného značení, znamená čáry a symbolu kola, rovněž svislé značení, když to ochranný pruh pro cyklisty se značí pouze vodrovým dopravním značením, to znamená čára, kterou tady vidíme, trošku jiná než vyhrazený jízdní pruh pro cyklisty a symbol kola. Na Dukalské je tedy takzvaný ochranný pruh pro cyklisty, kam autovjet může, pokud neohrozí nebo neomezí cyklistu. Naproti tomu třeba na Lidické jsou pro cyklisty pruhy vyhrazené. V některých jiných městech ve větších máme vyrazené jízdní pruhy pro autobusy, máme vyrazené jízdní pruhy třeba pro autobusy s taxikáma a podobně. Úplně stejný princip funguje tady v tomto případě, to znamená, do toho pruhu nemá vjet nikdo, kdo není vyznačený na té ceduli. To znamená, do toho pruhu může vjet pouze jízdní kola, vozidlo tam maximálně může vjet v případě objíždění nějaké překážky a podobně. Jo? Musí samozřejmě dávat znamení o změně směru jízdy tak, kdyby přejížděl na dálnici z jednoho pruhu do druhého. Jo? To platí stejně. Rozdíl v tom značení je vidět za mnou, tam ke každému výraznému jízdnímu pruhu za každou křižovatkou musí být svislá dopravní značka a velká cedule, která určuje přesně, kdo a pro koho ten výrazný jízdní pruh vyhrazený je. Vraťme se ještě k důvodům zjednosměrnění ulice Dukalské. Šiskové uspořádání celé ulice Dukalské neumožňovalo řešit komplexně v jednom prostoru průjezdnost motoristické dopravy, statickou dopravu, to znamená parkování i cyklistickou dopravu. Proto jsme museli tohle rozdělit. Na Dukalské je tedy jednosměrný pruh pro průjezd motorových vozidel. Pak samozřejmě dál jsou parkovací plochy po jedné i po druhé straně, tak jak to ta šiskové uspořádání a vůbec normy a technické podmínky umožňují. V jednom směru je ten ochranný pruh, který jsem zmiňoval, a v druhém směru ten cyklista už musel být vyčleněn na chodník. Má tam pruh na chodníku, který tady v tomto místě končí a vyjíždí do vozovky tak, ať bezpečně může projet kruhovým objezdem a napojit se na vyhrazené pruhy pro cyklisty na ulici Lidické. Jeden chodník na ulici Dukalské byl barevně rozdělen na dva pruhy, pro pěší a cyklisty. Za mnou vidíte zákaz vjezdu cyklisty do protisměru, samozřejmě část pro chodce je obousměrná, tady pro chodce není žádné omezení. Je třeba upozornit na to, že jde o příkazovou značku, to znamená stanoví určitý příkaz, jak chodcům, tak cyklistům použít tu svoje vyhrazený prostor. Zajímali jsme se také o to, proč je na Dukalské tolik pruhovaných částí vozovky, kam se nedá vjet ani parkovat. Dopravní značení V13A, což jsou šikmé vodorovné čáry, a ty právě určují místa, do kterých vozidlo nesmí vjet, ani přesahovat nákladem, nesmí tam samozřejmě zastavit ani stát. A to je ze dvou důvodů. Buď to je nasměřování na výjezd, tak jak to máme z výjezdu ulice Krátké, to znamená už to šrafování upozorně na to, že nesmí odbočit vpravo. A nebo tady to místo, na kterém stojím já, a to je z důvodu právě výhledových trojúhelníků takzvaně. Jo, je to u křižovatek, tím, že je tady pořád nejvyšší dovolená rychlost 50 km v hodině, tak normy určují přesně výhledové trojúhelníky, na jakou vzdálenost ten řidič vozidla vyjíždějící z ulice Krátké musí vidět to přijíždějící vozidlo. Proto to šrafování v téhle délce. Vychází to z normy a z pravidel silničního provozu. Zjednosměrnění ulice Dukalské by mělo podle odborníků přispět k větší bezpečnosti cyklistů, chodců, ale i motoristů. Ten prostor byl využit maximálně tak, aby potřeby jak pro parkování, to znamená statickou dopravu, tak pro tu bezpečnost té průjezdní motoristické i cyklistické dopravy byl využit co nejvíc. Jo? To znamená, vzniklo tu maximální množství parkovacích míst, které to normy dovolují, s tím, že si musíme uvědomit, že ta komunikace je šířka 7 metrů. Jestli tam do té doby parkovali vozidla a ta komunikace byla obousměrná, tak nebylo v silách toho motoristy nechat 3 metry v obou směrech jízdy. Jo? Proto tahle to řešení. I v tomto třineckém magazínu zopakujeme pořad tradiční velikonoční kuchyně s Karlem Drápalem. Recepty na všechny tři velikonoční pokrmy najdete na našich webových stránkách na www.
www.ifktv.cz. Dobrý den. Tentokrát jsme se z televizního studia přesunuli do gastrostudia firmy Amcor, která tady provozuje školu vaření. Já se pod vedením šéfkuchaře pana Karla Drápala. Dobrý den, zdravím. Dobrý den. Budu učit vařit. Tak, co budeme vařit? Protože se nám blíží velikonoční svátky, tak dnes se budeme pohybovat v takové tradiční velikonoční kuchyni. A jeden z těch tradičních pokrmů velikonoční kuchyně je takzvaná velikonoční hlavička. Budeme na velikonoční hlavičku potřebovat takový krásný zelený pórek, vejce, uzený buček, ten už máme uvařený, mléko, margarin na vytření formy, pepř, muškátový oříšek, sůl a veku. Čím začneme? Co budeme zpracovávat jako nejdřív, první? Nejdřív si pokrájeme buček. Nejdřív si z něho nařežeme takové pláty. Tak, já vám tady předám kousíček. Děkuji. A tady tu kůži, co máme nahoře, tak odřízneme. Nakrájíme potom buček na takové středně velké kostky. No, krásně jste ho nařezal. Tak co dál? Buček máme připravený, tak čeho budeme, se chytneme? Teď budeme pokračovat v činorodém díle a pokrájíme si veku. Jo? Tady o té velikonoční hlavičce se hovoří o tom, že ona se připravuje po Bílé sobotě. A protože my už tam máme ten uzený buček, nějaké maso, tak to je takový pokrm, který má být na překlenutí mezi tím přísným pustem a už potom takovou nějakou oslavou i jídlem. Tady mám tu krásnou bábovkovou formu. Pečlivě jsme vytřeli formu, aby nám to šlo potom dobře vyklopit. Vezmeme si nějakou tu větší mísu, kterou tady máme připravenou. Všechny ty veky pokrájené si dáme do toho, protože jsou Velikonoce, svátky jara, tak tam přiložíme tady ten jarní, krásně zelený, svěží pórek. Vezmeme si jenom tu zelenou část toho pórku. Pokud tam máme nějaké takové horší části, můžeme to dát pryč. Tím zeleným skutečně nešetříme. Je jaro, takže zelené to bude ono. Takže tady si ho pokrájíme. Snažím se to dělat tak rychle jako vy, ale dobré. Spíš krájím desku. Dobré, pozor na ty prstičky. Jaké ještě jarní bylinky se dají využít při tom vaření? No tak samozřejmě všechno, co nám narostlo. Jo? To znamená, že může to být špenát, který už nám vyrostl jako první. Můžeme promíchat zelené s vekou. Trošku si to zvlažíme mlékem. Oddělíme bílky od žloutku. Žloutky trošku už si osolíme. Přiměřeně. My říkali, že tady opatrně, protože máme takovou hrubozrnnou sůl, která nám hodně solí. Tak můžeme promíchat. Už trošku ochutíme i pepřem. Pepřem samozřejmě s citem. A ještě pokud by to bylo pro děti, tak jenom symbolicky. A tady máme muškátový ořech. Ten je docela důležitý, protože je to takové aromatické koření a to nám tam dodá takovou pěknou chuť, ale opět trošku přiměřeně. A pokud někdo má celé ořechy muškátové, tak kolik? Tak nastrouhat lehce. Ne, to je jenom trošku, jo? To je na tom nejjemnějším strouhátku. Tak, my si teď našleháme sníh, který potom vmícháme do té naší hmoty. Tak jsme vyšlehali takový tuhý sníh. Je skutečně tuhý, vidíme. A jenom lehce to promícháme. Tak,
A máme tady vytřenou tu naši bábovkovou formu. Tak zkusme naplnit. Všechno to tam dáme. Ta bábovková forma akorát nám tak vyjde na tu jednu veku. Je důležitý typ té formy, protože jsou keramické nebo tady ty... Tady nám jde o ten tvar, tak samozřejmě, aby to bylo něco aspoň trošičku takového kvalitního, ale my to můžeme vytvořit v jakékoliv bábovkové formě. Tak přesně tak by to mělo vypadat. Tak jsme vytvořili velikonoční hlavičku. A teď ji budeme péct ve středně vyhřáté troubě. Podle výšky té naší hlavičky to bude na 35 minut. Takže zhruba kolem těch 35 minut středně vyhřátá trouba. V těch klasických troubách teplota tak kolem 180 stupňů. Hlavička se nám krásně upekla do zlatova. Teď je dobré ji nechat trošku schládnout a potom si ji vyklopíme tady na talíř. Točíme. Oplasa. Tak, taková krása, podívejte. My jsme si naši hlavičku nařezali a nezbývá, než pane kolego, ochutnat, co jsme vytvořili. Děkuji, vypadá to krásně. Vidíme tam ty zelené části toho porku, kousky toho uzeného bučku. A pokud bychom si to nařezali teple, tak konzumujeme teple. Když samozřejmě necháme vychladit, tak to můžeme mít jako svačinku i na studeno. Tak, teď bychom si připravili zelenou velikonoční polévku. Na zelený čtvrtek, což je čtvrtek před Velkým pátkem, tak se připravují zelené pokrmy. A my budeme mít zelenou polévku. A použijeme tady ty naše krásné bylinky, které tady máme. Pažitku, zelenou petrželku a tady už nám tak nádherně vyrostl špenát. Takže to budou základní ingredience pro naši zelenou polévku. Připravíme si potom máslovou jížku, takže tady máme máslo, máme mouku. Jakmile se nám polévka provaří, bylinky potom budou ještě trošku na pánvi tak lehce osmaženy, tak budeme přidávat smetanu, která bude rošlehaná se žloutky. A na závěr bude do polévky přidána žemle, rohlík, který bude osmažený na másle a to potom bude vložené jenom do té hotové polévky. My se vrhneme na ty bylinky. Tady seřízneme pažitku. Ta velikost opět takové ani malé, ani velké. Akorát. Teď si vezmeme tady tu zelenou petrželku. Odtrhneme ty zelené části. Znamená lístečky budeme používat. Petrželky. Ty stonky ne. Ty dáme pryč. Jaké další bylinky můžeme použít tady do té polévky? No tak kopřivy bychom tady mohli použít. Pokud by nám vyrostl už třeba nějaký polníček na zahradě, nasekáme petrželku. A my tady ještě máme takový pěkný špenát. Takže můžeme zase ty konce třeba dát pryč. Ten špenát nasekáme stejně, jako jsme si nasekali ty ostatní bylinky. My si teď připravíme z másla takovou máslovou jížku. Takže tady si dáme máslo. Připravíme klasickou máslovou jížku. Tu zalijeme vodou a necháme, trošku osolíme a necháme důkladně provařit. Pokud děláme máslovou jížku nebo nějaké věci, které jsou zahuštěné moukou, tak by se to mělo nechat skutečně pořádně 20 minut provařit. Tak maslo jsme rozpustili, přidáme si mouku. Kolik té mouky asi? Tak 10 deka. Samozřejmě na jížku mouka hladká. Zalejme vodou. Zhruba u těch polévek se počítá 3 deci polévky je jedna porce. Tak, prošleháme, můžeme to trošičku osolit, ale zkusme s citem, jo? A teď to necháme důkladně provařit. Na pánev jsme si vložili kousek másla, roztopíme a přidáme bylinky, které jen tak lehoučce orestujeme. Dáme tam všechny. Všechny tam dáme.
takhle, aby to viděli. Pojďte, milé bylinky, a jenom lehce. Krásná svěží jarní barvička. Tak to bude dobré, to nám bude stačit. Mm-hmm. Takhle pěkně jsme je osmažili. Tak, a jak nám tady vaří ta polévka? Je potřeba skutečně tu mouku pořádně provařit. Metličkou šleháme, aby se nám náhodou nepřichytila. A my si mezi tím připravíme rohlík zase na takové kostky, aby se nám to v té polévce dobře jedlo, takže kostky zhruba této velikosti. Neustále nezapomínáme míchat naši polévku, aby se nám mouka nepřichytila. Tak, rozpustíme si na pánvi máslo. A jak se nám rozpustí, tak tu hustičku, ten rohlík, si tam lehce osmažíme. Tady u těch rohlíčků samozřejmě je dobré opravdu si to pohlídat, neodcházet, protože tam je to hned takové černé. Aby se nám máslo vsáklo do těch rohlíků. A udělali jsme takovou lehkou kůrku. Takže hostičky lehce do zlatova. Tak, to bude dobré. Tak, co nám dělá polévka? Tak, mouka se nám tady krásně provařila. Bylinky si vložíme do polévky. Příliš nevařit, jo, jenom je nechat tak lehce projít varem. My si nyní rozdělíme opět bílky od žloutku a do smetany dáme jenom žloutky. Žloutky si rozšleháme, můžeme trošičku osolit. Mm-hmm. S cítem, tady máme sůl, trošku osolíme, to zase můžeme víc. Ještě víc, jo. Zase. Jo. A ještě? Dobrý. Tak vlejeme. Máme takovou krásnou, hustou, krémovou polévku. My jsme se dostali k úplnému závěru. Polévku jsme si ještě ochutili. Máme i takovou nádherně krémovou polévka, připravená na zelený čtvrtek před Velkým pátkem. Já vám, pane kolego, s dovolením naleju. Dejte si prosím rohlíček. Děkuji. Tak zkusme, co jsme uvařili. Máme krásnou krémovou konzistenci. Výborná. Bylinky svěží. Výborná. Já myslím, že jsme to zvládli. Tak teď bychom si připravili tradiční velikonoční pokrm, velikonoční jídáše. To budou tvary, které budeme točit do takových šneků a ono to má připomínat jakoby provaz, na kterém se jídáš oběsil. Tak to budou takové šneky z toho kynutého těsta. Budeme potřebovat ty ingredience. Hladká mouka, máslo, cukr, vejce, mléko, droždí, na posypání mák a špetku soli. Tak můžeme začít. Půjdeme na to. Rozdrobíme si droždí, přidáme si tam trošku cukru, s tím to rozmícháme, zalijeme lehce mlékem, vlažným, aby se nám to nějak nespařilo. By nám vzniklo takové řídké těstičko. No a kvásek necháme vykynout. Začneme si připravovat těsto na jídáše. Kynuté těsto. Takže vezmeme si tady náš zbytek hladké mouky. Čas jsme použili na ten kvásek. Kolik je toho dohromady? Je to z půl kila mouky. A teď potřebujeme jenom žloutky do těsta, takže zase je oddělíme od bílku. Žloutky. Přidáme si tam zbytek cukru. Mléka 2,5 deci, rozpuštěné máslo. Kvásek nám vykynul, přidáme do těsta a vytvoříme pěkné kynuté těsto. Zkuste chvilku míchat, pane kolego. Zkusím to.
My jsme měli takové pěkné, hladké těstíčko. Kolik těch jídáš to... z toho uděláme? 20. 20? Těsto máme vymíchané a necháme na teplém místě nakynout. Začneme si zpracovávat těsto. Vyklopíme si ho na desku. Pomoučíme desku, ať se nám to nelepí. Jsme dva, máme dvě desky. Tak my se bratrsky podělíme. A z toho těsta uděláme takový bochánek. Trošku si ho zpracujeme. Vyválíme si z té naší půlky takový dlouhý váleček. Rozdělíme si to na tři díly, tady touto poustranou nože si to rozřízneme a vytvoříme takového šnečka. Jídáše jsme zamotali a teď je necháme zase ještě vykynout. Tak, jídáše nám nakynuli a my na závěr si rozbijeme vajíčko, rošleháme si ho. Koliko mašlujte. Děkuji. Já budu sypat. My jsme si to vložili na pečící papír. Tak akorát tam to vyšlo, že to vajíčko hezké. Já to dosypu mákem a už budeme péct. Tak vložíme do trouby. Středně vyhřátá trouba, teplota 170 stupňů, 15 minut. Tak, půjdeme ven s našimi jídáši. Tak, který je ten váš, pane kolego, který je váš? Jsem zvědavý, jestli to poznám. Já myslím, že tady tyhle větší, že to budou oni, ale... No. Vypadá to pěkně. Tak, jídáše pečeme z kynutého těsta, což samotné kynuté těsto znamená jakoby příchod jara, kdy ta příroda se probouzí a jde nahoru. Jí se samozřejmě už i před začátkem Velikonoc, to znamená klidně před tím zeleným čtvrtkem se mohou upéct, a protože je to těsto, tak i řekněme po Velkém pátku nebo začátek Bílé soboty. Je to těsto, takže je to takové jídlo, které je postní. Tak, pane kolego, zkuste, který jste vytvořil. Já myslím, že to byl tenhle. Tak, to zkusíme. Tenhle, že určitě. Podíváme se, jak jsme se upekli. No, těstičko máme pěkně upečené. Jasný. Tak přejeme hezké Velikonoce a vyzkoušejte některý z tradičních receptů. Krásné Velikonoce a dobrou chuť. Na závěr nás čeká velikonoční přání primátorky města Věry Palkovské. Letošní Velikonoce jsou pro každého z nás úplně jiné. Velikonoční svátky jsou zároveň největšími křesťanskými svátky a jsou spojené i s příchodem jara. A symbolicky jaro, Velikonoce znamenají naděj. Pro nás je to naděj, že se brzy, doufám, vrátíme do normálního života. I když bude trošku jiný, a já věřím, že si více budeme vážit zdraví, solidarity a vzájemné pomoci. A já bych vám všem chtěla popřát, abyste strávili příjemné velikonoční svátky v kruhu svých nejbližších, v klidu a v pohodě. Ale nezapomínejme zároveň, že s koronavirem ještě jsme nevyhráli. A pamatujme na zodpovědnost a vždy platí. Chráním tebe, chráním sebe. Krásné Velikonoce.
Koncert Jaromíra Nohavici, který se měl konat 7. května ve Berg Aréně, se kvůli vládnímu nařízení ohledně koronaviru překládá na 31. říjen 19. hodinu. Oblíbený písničkář vystoupí za doprovodu Janáčkovy Filharmonie Ostrava. Zakoupené vstupenky zůstávají v platnosti. Pokud vám nový termín nevyhovuje, budete nejpozději v den oficiálního konce zákazu koncertů informováni o možnosti vrácení vstupného na stránkách www.trisia.cz. Z Třineckého magazínu je to, milí přátelé, pro tento týden vše. Přeji vám za celou naši redakci krásné Velikonoce a pevné zdraví. Na viděnou.